Ahoj, Adam. Jedna, dvě, tři. Čau, Maxi. Ahoj, my jsme se neviděli. Ahoj. Čau. Rád tě vidím. Dobře, formality máme za sebou. Je, pět korun. Tady jsou prachy. No, YouTube money. Ano. O čem se budeme dneska bavit? Budeme se dneska bavit o tomhle obrázku. Já bych rád nechal Vidrejla říct pár věcí k tomu a pak se ho budu ptát na další detaily, to si necháme na později. Mm-hmm. Povídej. O čem mám povídat? Takže, obrázku. O obrázku. Takže já jsem přišel za Maxem, vlastně napsal jsem mu na Facebook, že bych chtěl změnit trošku design triček. Že bych chtěl něco, co nepůsobí tak dětsky a působí to nějak dospělácky, jakože víc dospěle a zároveň tak nějak tajemně. No a pak jsem si řekl, že bych tam chtěl zakombinovat právě 12. doktora, jestli sledujete doktora Wu, protože on je právě takovej tajemný, takovej zvláštní. A právě to jsem chtěl. Tak jsem napsal Maxovi a jeho úžasná hlava mi vyhodila tenhle nápad. Na začátku jsme tam dávali nějaký prvky, které bychom tam chtěli mít, jako je TARDIS, že jo, plačící anděl, Silence a tak dál. No a Max po několika dnech mi právě hodil tenhle návrh a mi se to strašně líbilo. Takže potlesk pro Maxe. Děkuju. A strašně moc lidí mi napsalo, že ten obrázek se hodně líbí. Sebral to obrovský úspěch, což mě opravdu překvapilo a potěšilo. A strašně moc lidí taky psalo, nebo strašně moc, velké množství lidí mi psalo ohledně toho, že ten obrázek není úplně správný, co se týče třeba prvků, dejme tomu, tady tak ty činky. Těch sonických šrobováků hlavně, na to nejvíc narážel. Ano. Že vlastně kostým Capaldiho nemůže mít tyhle ty sonické šroubováky, jo? A já jsem se marně snažil vysvětlit, že tohle to nemá být nějaké vyzobrazení nějakého jednoho doktora, ale nýbrž jako kombinace všech možných ostatních zkombinovaných do jednoho. Prostě takový nějaký speciální další doktor. Přesně tak, já jsem se snažil zakomponovat tam co nejvíc prvků, co lidi znají, i ne úplně zasvěcení do seriálu Doctor Who, a co nejvíc těch prvků, co lidi v tom seriálu mohli pochytit a co bylo do očí bíjící, tak jsem se snažil do toho obrázku dát, což si myslím, že se povedlo. Není to vyobrazení jednoho jediného 12. doktora. No, ale já jsem to právě, pak jsem si začal psát právě převážně s těma, co tohleto dělali, jakože takový, jsem měl několik asi tři men, vysvětlil jsem jim to a oni to pochopili. Takže když to pochopili, tak potom řekli, no aha, já jsem si myslel, že to bylo nějaký vyzobrazení jednoho. Takže jsem jim to vysvětlil a všechno je v cajku. Takže to je super. Jo. Takže Vidrejla, moc děkuju, že jsi přišel. Já ti děkuju za úžasný tričko. Nemáš vůbec zač, takže můžeš už jít papat. Jo, takže naschle. Opřejme všichni Vidrejlovi dobrou chuť. Čaute. Ahoj. Děkuju moc. Další část toho času, co tady stravím na té stage, bude věnována videu, které jsem natočil předevčírem, no začátkem týdne prostě. A to video se týká Speed Artu Matušek. Kdo viděl to video? Hezký, pár lidí, to je super. A to video jsem poprosil tady asistenci, jo, super. Takže to video bude za chvíličku spuštěno. Jestli můžu poprosit bez zvuku, abych to mohl nějakým způsobem komentovat, nebo ten zvuk trošičku stlumený. To video je poměrně dlouhé, nějakých 7 minut, takže kdo se nudí, tak se posaďte, nebo já nevím. To video se nachází na kanálu Novosad Art, takže pokud byste měli zájem o odběr podobných videí, nebo čehokoliv, tak můžete najít to na tomto kanále. Tento speed art vznikl velmi, velmi zajímavě. Oslovil mě Matuš, že bych chtěl nějakou grafiku na tričko, a měl v plánu tam mít svoji postavičku, kde by byl vyzobrazen jako salpa, prostě ten typický Matušův pohled na salpu. On mi krade donuty. Co moje donuty? Ach jo, prošlo. Dobrý. Takže chtěl by vyzobrazit postavičku salpy. A já jsem nad tím přemýšlel, nakreslil jsem nějaký návrh, který se líbil Matušovi. A pak jednu noc jsem si říkal, že vyzkouším udělat nějaký speed art, protože díval jsem se zrovna na první video Matuše, informačku, a tam vlastně někde na konci, on má přesně tenhle výraz, takže jsem si ho vzal, uložil do mobilu a z toho mobilu jsem se snažil tohleto obkreslit nějak na tom počítači, přitom jsem samozřejmě nastavil nahrávání té obrazovky.
vyšlo to poměrně jednoduše, nečekal jsem, že to půjde tak lehce. Je to, no, jak vidíte tady, snažil jsem se, to video mohlo by být mnohem kratší, jelikož jsem to dělal poprvé vlastně to, tenhle ten druh kreslení, tak dělal jsem tam řádu chyb, které příště budu se snažit nějakým způsobem vyvarovat, ale v celku jsem s tím výsledkem spokojený. Jestli můžu poprosit zesílit nějak zvuk, a tam jsou nějaké písničky na pozadí. Jo, a já už přestanu mluvit, můžete si jenom koukat. All the same, now that I am in this game, a shout is heard and time is running out. And you, in the chaos of the moment, grab your gun. And you, in the barrel at the two-ton. Zajímavost k tomuto videu nebo k tomuto obrázku taky je, že Matuš vlastně po zhlédnutí tohoto artu mi napsal, že vlastně bych chtěl spíše tenhle ten obrázek na tričko, takže pokud všechno se povede a odsouhlasí se, tak tenhle ten motiv bude k prodeji právě na stánku Boostermanie nebo na e-shopu boostermanie.cz. A co se týče třeba, jestli jste si všimli, tak tady jsem opravoval právě ty oči a ty oči osobně já třeba kreslím nejradši. Co se týče očí, tak tohle z toho úplně miluju a snažím se to vykreslit co nejvíce. Jestli vidíte třeba ty uši, tak uši vůbec téměř nejsou propracované, jo, nos taky tak. Ale snažím se právě předat duši toho obrázku tím, že co nejvíce prokreslím ty oči, aby to bylo prostě co nejvíce realistické. Teď už se blížíme ke konci, budou takové ty spíše kosmetické úpravy.
Ten obrázek jsem kreslil celkem hodinu 40. A toto video je zrychlené 15x, takže celkem video má stopáč nějakých 7,5 minuty, když odstraním intro a outro. To video ještě má název Krásné modré oči, Charming Blue Eyes. Nevím, jak mi to napadlo, prostě když jsem to začal kreslit, tak jsem si vzpomněl, že Matuš vlastně má nádherné modré oči, tak jsem si řekl, že by to byla škoda na tom obrázku to nezobrazit. Právě proto je to takové modré barvy zasazené. Největší problém jsem tady měl s podpisem. Nejdéle jsem to zkoušel, nevím proč, ale prostě strašně dlouho mi to trvalo. To je všechno. Moc děkuji za video. Děkuji moc. Měli byste na mě nějaké otázky, nebo... Dobře, já to miluji úplně. Super, moc děkuji všem, mějte se krásně. Ahoj.